konci videa ti ukážu cvik, díky kterému se konečně zbavíš bolesti ve spodní části zad. Téma řeším velmi často s lidmi, zájemci o spolupráci nebo s mými klienty, kteří mají převážně sedavý způsob života, jako je například kancelářská práce. Většině případů, pokud se nejedná o problém spojený třeba s nějakým předchozím úrazem či operací z minulosti, bude bohatě stačit spodní část zad a střed těla zpevnit. A ten slíbený cvik? Jako stretching můžeš zařadit doma nebo třeba po tréninku pod rollerem, kdy si lehneš na zem a podložíš si jim paty. Potom s výdechem tlačíš kolena na jednu stranu, s nádechem se vracíš do prostřed, s výdechem na druhou stranu a potom to opět celé opakuješ. Chceš znát další zajímavé tipy ohledně správného cvičení a stretchingu? Tak určitě nezapomeň sledovat tento krok.